A nás teď vlastně bude čekat druhá panelová diskuze. Bude se zabývat racionální a vyváženou výživou rostlin pro snížení celkové spotřeby dusíku. K tomu tady budou hosté, ale také já budu vystřídán. Pro tuto diskuzi to bude jiný moderátor a doufám, že mě tedy vystřídá pan Vítězslav Krček. Máme ho tu někde? Nevidím. A ano, už ho vidím, výborně. Je to ředitel Agrary Shooty. A já mu v tuto chvíli tedy předávám mikrofon a také slovo. Já děkuji. Dobrý den, dámy a pánové, vážení kolegové zemědělci. A dovolte, aby jsem i vás já přivítal na dnešním PVFarm Summitu. A následující diskuzní blok je nazván racionální a vyvážená výživa rostlin pro snížení celkové spotřeby dusíku. Ještě tady mám dopsáno a optimalizaci využití NPK hnojiv. A pozvání do dnešní debaty přijali tři moji kolegové zemědělci. A první na řadě je pan Petr Novák z Astoru Straškov. Další je Vašek Řezáč z Ravy Třenice. Bohužel měl dorazit Ládě Černý, ale bohužel nám nakonec dal košem a skončil teda v Praze, a což samozřejmě nemůžeme úplně zazlívat, protože já vnímám to, že je potřeba se nějakým způsobem ozvat a takže to nezazlívám, ale samozřejmě bude nám tady dneska chybět trošku. A poslední tedy náš řečník je pan Alexandr Palágy. Máme ho tu? Ano, dobrý den. Pan Alexandr Palágy je náš zahraniční host. Zde ne zas tak vzdáleného Slovenska, nicméně pan Palágy je ředitel podniku Matex Velké Kapušany, který hospodaří asi na 12 hektarech až na dalekém východě Slovenska, až u ukrajinských hranic u Horodu. A společnost Matex se na Slovensku kromě intenzivní rostlinné výroby věnuje také výrobě a prodeji vlastních osiv. Ještě vám představím naše dva další hosty. Vašek Řezáč, říkal jsem Rava Křenice. Vašek je můj kolega, drahý kolega, který se také zabývá další dobou precizním zemědělstvím, přemýšlí velmi významně o principech precizního zemědělství a hospodaří tedy asi na 1500 hektarů na východ od Prahy. A pan Petr Novák jako hlavní agronom společnosti Astoru Straškov, která hospodaří ve středních Čechách nedaleko od Římpu, a hospodařují kolik? Kolem 3000? Až kolem 3300. 3300 má skoro. A také se samozřejmě zabývají precizním zemědělstvím, protože tady si sama taková lepší společnost. Určitě, když budete mít potom prostor, kolegu se zeptejte, pokud vás precizní zemědělství zajímá, začínáte s ním, oni vám rádi předají své zkušenosti. Ale teďko u nás teda čeká nějaká diskuze, ještě by se měl představit sebe. Já jsem Vítězslav Krček, jsem tady jako moderátor zleknutí, protože standardně jsem agronomem společnosti Agrary Shooty a jsem tedy také jeden z uživatelů a propagátorů precizního zemědělství. Já už jsem moderoval nějakým zázrakem loni. Nevím, proč mi chtěli i letos, ale loni jsme se tady bavili hodně o hnojivech, o nějakém racionálním využití hnojiv, protože samozřejmě ty loňské ceny hnojiv byla úplně jiná situace než dneska. Hnojiva nám spadly z kolik stála loni tuhle dobu, močovina stabilizovaná někde okolo 30 tisíc, ledek někde okolo 18, dneska jsme třeba na třetinových nebo čtvrtinových cenách. Nicméně i současně s tím tedy bohužel spadly i výkupní ceny komodit. A to nám opět tu ekonomiku staví trošku do takové těžké pozice, aby jsme udrželi ta černá čísla. Takže pořád je podle mě důležité bavit se o tom, jak racionálně využívat ta hnojiva, tak aby
ten materiál, ty vklady, které tam dáme, tak by byste rád měli užít. Já možná začnu u Petra Nováka. A Petře, ne, nemluví to. Teď to mluví? Teď už to mluví. Takže, dobrý den, vítám vás tady, doufám, že vás nebudu nudit a že získáte nějaké poznatky od nás z Podřipska, protože se samozřejmě nějakou dobu snažíme dělat všechno precizně, i když to ne vždy precizně vyjde. To máme asi tak stejně. Takže jak vás pracujete s variometou půdy? Používáte půdní vzorky nebo nějaký jiný způsoby? Tak jednoznačně se odrážíme od půdní vzorku a už ta debata před náma řekla, myslím, že to byl pan Doležal, že AZPP jednoznačně nestačí a je potřeba rastrovat. Je potřeba rastrovat buď třeba 3-hektarovým rastrem, nebo jsem se setkal s názorem, že se vychází vlastně z té variability, tam, kde je ten výnosový potenciál nižší, tak se navzorkuje to nižší, to vlastně by ta nižší zóna, vyšší zóna, zjišťuje se, kde je ten zakopaný pes, proč je zrovna ta nižší zóna daleko méně výnosná než ta vyšší. Takže my se snažíme budeme se snažit kombinovat obě a vyhodnotit si to potom, jestli stačí opravdu vyloženě navzorkovat někde ty přechody, anebo se držet toho 3-hektarového rastru, který samozřejmě bude trošičku dražší. Takže ty budeš teďko začínat s těma půdníma vzorkama, nebo už je? Už máme. Já jsem rozdělal takový kolečko, aby to nebyla jako rána najednou, někdo zase to dělá třeba najednou, já mám v současné chvíli asi 1500 hektarů, vyloženě 3-hektarovým rastrem a čeká mě vlastně dozorkovat během 2 let ten ta zbylá horná půda. Dobře, to jsi možná ten šťastnější trošku, protože je vždycky dobrý začínat, když už je něco známýho. My už děláme rozbory půdy dlouhou dobu a právě jsme začínali na tom 3-hektarovým rastru a v podstatě v něm zůstávám jenom kvůli tomu, že udržuji kontinuitu. Jinak by se dneska už přešel asi spíš na ty rozbory na základě zonality. Takže určitě takhle. A zkoušel jsi to už vyhodnocovat třeba ty výsledky těch rozborů, jestli to odpovídá třeba výnosům? Je v podstatě pro mě celkem zřejmý, že výnosový potenciál jasně korelují i s rozborama půdy. Takže v podstatě i ten, kdo třeba nechce investovat vyloženě do rozboru půdy, tak se může odrážet od těch výnosových potenciálů a určitě neudělá chybu. Nebo od, pokud mám dobře zpracovaný mapy výnosový z kombajnu, tak... Vyloženě výnosová mapa je samozřejmě. Jestli něco jako bilanční dojení, čili tam vraci byli slovně opravdu to, co v tom daném místě bylo odvezené. Ty používáš nějaké vyhodnocení potom té sklizně vůči těm aplikovaným hnojivům? V současné chvíli už ano, my jsme původní mlátičky neměli vybaveno na formou výnosových map. V podstatě teď máme už 2letou řadu, nejedná se teda o všechny pozemky, takže zatím ty data začínáme sbírat tak, aby to mělo opravdu ten týžený jako výsledek a jdeme postupnýma krokama, protože samozřejmě ty investice jsou v řádech desítek milionů na to, aby jsme se dovybavili a všechno mohli dělat úplně tak, jak bychom my agronomové chtěli. Jasně, ono to nejde dělat všechno na jedno, ani to není dobrý, aby to člověk byl schopen nějak implementovat a my jsme v podstatě, promiň, že jsem slyšel řeči, my jsme teď v nějakém takovém mezidobí, kdy opravdu si myslím, že do 5 let budeme mít všechny ty vrstvy, tak jak bylo řečeno, co je výnosová mapa, výnosový potenciály, půdní vzorky, jo, meteorologický data, to všechno prostě samozřejmě víme, že musíme brát v úvahu a doufám, že nám to pomůže k tomu, aby jsme zastabilizovali výnosy, aby jsme prostě udrželi půdní úrodnost a dělali to tak, aby jsme se za to nemuseli stydět. Tak je to správně. Vašku, ty mi říkal, že půdní rozbory neděláš, když tady vezmu proč, třeba z tvýho pohledu to právě pro tebe nedává smysl. Dobrý den.
Půdní vzorky neděláme, protože jsem prostě vyhodnotil, že... Nebo jinak. Naše specifikum je to, že já jsem vlastně na začátku hodně času strávil v traktoru. To znamená, že jsem si podstatnou část té výměry několikrát zasel, několikrát připravil. Takže jsem získal hodně znalostí těch, který vlastně mají vaši zaměstnanci, tak já ji pořád ještě držím v hlavě. Takže půdní vzorky jsou fajn, když o tom poli nevím nic, ale díky tomu, že vlastně my máme docela dobrý přehled o tom, i historicky zpátky, jako mnoho let, jaký výnos byl na který poli, tak já mám dobrou představu o tom, jak ty pole na sobě jsou. Takže já půdní vzorky nevyužívám pro celý podnik, ale využívám jenom tam, kde se mi něco nezdá. To znamená, že tady to pole, to půdní bylo by mělo mít takovéhle očekávání, nesplnilo to, co se stalo. Je to jako strukturou půdy, což vám to traktorista řekne, jestli v této části pole je jiná struktura půdy, anebo to je tím, že tam je něco špatně. A v tu chvíli, že je to tím, že tam je něco špatně z jiného důvodu, tak si udělám analýzu nebo vzorky a řekne mi to a zjistím. Takže to je asi ten důvod. Do téhle doby jsem nenarazil na validní argument, proč do toho investovat tolik peněz. Neříkám, že se do toho budoucnu nedostanu. Já možná tady na tebe navážu, budu tady chvilku dělat Ládu Červínu, protože mám představu, co bych tomu asi řekl. A my už jsme se na tohle trénovali víckrát a Láďa bych říkal něco o tom, že prostě ten agronom, který po těch polích chodí a zná je léta, tak je schopen říct, který to pole je lepší, který je horší a zároveň který místo na tom poli je lepší, který je horší, ale já mu na tu kontruju, že to já jsem schopen říct třeba taky, já nejsem schopen to kvantifikovat. A od toho máme dneska ty technologie, ať už je to dálkový průzkum země, ať už jsou to rozbory, ať už jsou to data z techniky a podobně. A dobře, takže přední vzor, ano, ještě něco, promiň, já bych to chtěl potvrdit, protože hraba přednice, my jako ve variabilních aplikacích a v precizním nedělství nejsme úplně dlouhodobý koně, který to běží, to je Víťa. Já když jsem začínal, tak jsem se hodně rozkoukával a hodně jsem se ptal těch, kteří už v tom jsou, protože oni si těch slepých uliček prošli mnoho. A pokud někdo z toho, o tom přemýšlíte, že byste do toho šli, tak první, co udělejte, najděte si někoho poblíž, kdo v tom je, a vytěžte z něj ty informace, jak to nedělat na začátku. Teď jsem trochu ztratil nějak, o čem jsem chtěl mluvit. To nevadí. Jo, černý. Ještě k tomu jedna věc, my jsme začali vlastně loni, a já jsem na začátku udělal relativně velký brainstorming, kdy jsem si pozval ty kluky z těch sklízecích mlátiček. Nechal jsem si pár polí s výnosovým potenciálem, který se mi nezdál. A říkám, kluci, vy ty pole sekáte 8 let, ukažte mi, nebo řekněte mi, je to takhle správně, anebo takhle, jak to mám navnímání. A to je nejjednodušší kontrola toho, jestli to, co z toho padá, to, co vám nabízejí a potom chcete hnojit, je skutečně to, jak to pole se chová, když nemáte ty data z těch sklízecích máčiček z minulých let. To je jenom feedback zpátky. Dobře, takže používáš výnosové mapy, to už jsme zachytili, ještě nějaký další data používáš pro precizko? Chtěl bych používat výnosové mapy, ale v minulosti, díky tomu, že to pro nás pořád nebylo téma, a výnosové mapy jsou strašně cenný materiál, o který se strašně snadno přijde. Takže já bych chtěl se dostat do té fáze, kdy výnosová mapa se bude dostávat ze sklízecí mlátičky napřímo do portálu, kde si já vytvářím mapy výnosového potenciálu. Protože tím eliminuju tu chybu, že se to ztratí, nebo zkreslí, nebo cokoliv. A to je můj cíl na příští rok, abych si ty data, ty výnosové mapy uchoval, protože to je vlastně to, na čem si já ověřím, jestli se to bude celý rok dělal správně. A bez toho jsem tak trochu slepý. No. Jinak teda samozřejmě používáme mapu výnosového potenciálu, protože kdybych nedělal tohle, tak vlastně nemám jak začít, když nemám výnosové mapy.
Souhlasím, samozřejmě výnosové mapy jsou problematická disciplína, udělat dobrou výnosovou mapu, aby byla validní. Je problém, už sami o sobě problém jak v kombajnu, tak potom při zpracování těch dat. A bohužel to často je ještě problém někdy mezi tím, kde se ty data náhodně ztratí, typu smaže se z flešky a podobně, takže určitě kontrolu tohle. To prostě ten online přenos, který je získávaný hned přes kvizni a hned přenášený na nějaké webové úložiště, tak je do budoucna podobně jako naprosto kruciální. Využijeme našeho hosta ze Slovenska. Co u vás? Jak to vypadá s precizním zemědělstvím? Tak v podstatě, čo sa nášho podniku týka, my sme kvázi ešte v začiatkoch. Čo sa týka toho precízneho poľnohospodárstva, začali sme v podstate spoluprácu len nedávno a nejakým tým hlavným hnacím motorom, ktoré nás k tomu hnalo, v podstate bolo ich viacej, ale asi také tie najdôležitejšie tým, že lokalizácia tej našej farmy pri tých ukrajinských hraniciach. Máme pomerne silnú heterogenitu, čo sa týka parciel v krátkej vzdialenosti. Máme parcely, ktoré sú veľmi často podmáčané, až poviem tak parcely, ktoré dokážu vyschnúť extrémne rýchlo. To je akože jedna taká hnácia časť, ktorá nás viedla k tomu, aby sme začali s tým precízným poľnohospodárstvom. No a samozrejme druhá, to, že sme osivársky podnik. Tým pádom máme momentálne v portfóliu nejakých 30 odrôd poľných plodín, od tvrdej pšenice, mäkkej pšenice, samozrejme soja, dokonca liniové, repky, hrách, jačmeň. A každá odroda, už len keď to zoberiem, globálne napríklad na pšeniciach má svoje špecifika, má svoje potreby nerovnaké ako tá druhá a samozrejme pri tom množstve tých odrôd nevieme selektovať jednu odrodu na jednu parcelu, ale veľakrát to vyjde tak, že v rámci jednej väčšej parcely je viacej odrôd, takže získať tie informácie, ktorá odroda čo presne potrebuje, kedy. No a samozrejme tretí, asi taký najväčší faktor bol tá situácia na tom trhu, kedy aj my tiež nie sme výnimkou, cena tých vstupov nás zasiahla takisto, takže nájsť tú efektivitu medzi týmito tromi bodmi, ktoré som teraz povedal a vyťažiť z nej čo najviac, asi to je taký ten najväčší cieľ toho precízneho poľnohospodárstva u nás. Takže zatím předpokládám, budete začínat s variabilním hnojením, nebo správně teda plošně diferencovaným hnojením, aby jsme byli nomenklaturně dobře. Jasně, přemýšleli jste na vás o variabilním setí? Ano, to je v podstatě těž jedným z cílů. Investovali jsme minulý rok do novej sejačky, která už bude mať tuto možnost, takže akurát tým, že my sme ešte veľmi na začiatku toho celého, takže celý ten proces, kým sa dostaneme k tomu, že čo siať variabilne, či siať variabilne je ešte v podstate pred nami. Myslím, že až taková hlada se nadstavba. A za mě určitě dobrý směr, protože z mých výsledků poslední dobou vychází, že to variabilní sítě je možná významnější. Má možná významnější vliv na výnos a i na kvalitu, především potom na těch plodin, než vlastně diferencovaný hnojení. Já jsem dneska měl zrovna takovou, když už to člověk dělá dlouho, ale stejně vždycky právě naráží na to, že si není úplně jistý, jakým způsobem to nastavit a přemýšlí, jestli kdyby jsem to nastavil o půl kila jinak, tak byl by tam potom nakonec rozdíl. Ale to už možná právě, jak říkal Vašek, už tam vymýšlí moc blbosti a zbytečně, řekněme, vědecký přístup. Ale dneska jsem právě zrovna nastavoval variabilní hnojení u hrachu, který jsem to teďka nedělal, takže jsem musel trošku dělat takový brainstorm, zamyslet se nad tím, jako jaký to bude mít dopady a kam tím se jako vydat. Ale určitě si právě myslím, že děláte tu soju, takže u té soji tady s tím jsou velmi dobrý výsledky. Takže tak potom doporučuji na pana Junka. On je...
Já vám potom ještě dám kontakt, protože ty to tady dělají, právě to variabilní sítě jsou a děláme s tím velmi, velmi kvalitní výsledky. Dobře, vraťme se zpátky teda k dusíku. Samozřejmě je to největší investice v tom portfoliu, minimálně v tom materiálu, portfoliu, který se tam dává. Vašku, Petře, jak je podle vás správný styl nebo správná metodika nastavení hnojení dusíku? Takže za mě, když já se rozhoduju, na jakou úroveň dusíkatýho hnojení nastavit, řekněme třeba, aby jsme to zjednodušili u pšenice, tak samozřejmě nějaký daný normativ, který se pohybuje někde okolo 25 kg. Můžeme se o tom bavit, jestli to pořád ještě platí, nebo vlastně i s vývojem, se šlechtěním nových odrůd, si myslím, že i ty potřeby té samotné pšenice klesají a ty materiály jsou daleko líp schopný využívat dusík, než tomu bylo, když ty normativy se tvořily. Takže to je jedna věc. Pošáhat si tu sudanou odrůdu. Já se snažím ty odrůdy moc netočit. Samozřejmě víte, že to je 10 novinek za rok, jako jo, v tom spektru těch odrůd, ale jako je důležitý prostě se s tou odrůdou naučit a nechat si nějakou určitou dobu na tom podniku. Druhá věc je samozřejmě Enmin. Enmin je za mě docela důležitá věc, protože bylo to v prezentaci pana Zlotýho, jeden rok 100 kg zásoba v půdě, druhý rok téměř nula, jo, takže to vlastně už může určovat už nějakou hladinu, kolik dodat, jestli jako můžu jít dolů, nebo bych měl jít spíš nahoru. Takže ty variabilní aplikace, nebrat to jenom jako úsporu, ale spíš to rozmístění efektivní, jo, toho dusíku. Jsou roky, kdy třeba neušetříte, jsou roky, kdy ušetříte velký peníze. Celkově je to určitě úspornější. Půdní typy, důležitá věc, bylo to zmíněno tady vlastně pravá přednice, že znám ty pozemky. Já si troufnu říct, že naše pozemky taky znám, protože to byl zpočátku rodinný podnik, jsme akciovka, takže se tam pohybuju od malinka, v zelené lokalitě, opravdu je potřeba, aby ten agronom měl nohy. Já těm svým střediskovým agronomům dávám do židlí špendlíky, aby neseděli, že tam musí mít nohy, toho nesmí být. Nesmí co nejméně pohodl, jako ten, kdo řídí nějaký větší podnik, doporučuji špatný židle, aby se jim blbě sedělo a běhali po polích. Jo. A trošku se mi to těmhle těma moderníma technologiema z té práce vytrácí, ale já mám prostě školu svého táty a ten vždycky říká agronom, ten musí mít nohy, ten musí běhat po polích a ne sedět někde v kanceláři. Taky to není jednoduchý. Bohužel. Soustředit se na to ten čas a taky už jsme se tady o tom dneska bavili, že si opravdu nastavit nějaký v kalendáři prostě první termín, kdy neberu telefony ideálně, nebo ne v obchodňáku a podobně. Nic proti obchodňáku. Ta organizace času je důležitá. Já si vždycky dopoledne nechávám takový jako kancelářský a to odpoledne se snažím jako procourat prostě v té naší lokalitě. Nebo já mám na starosti ještě další dva podniky, takže opravdu toho chození je hodně. Pak samozřejmě se snažíme sbírat meteorologické data. Já se nám to tak jako trošku ujetej, moje manželka se mě vždycky dobírá, že jsem jako, mě volají úplně všichni, jako jak půjde tamhle někde v Římě, a říká, jak to mám vidět, ale ty si prostě ty víš všechno, sbíráš ty data, že já nejsem chodící prostě encyklopedie meteorologie. Ale samozřejmě je to jako hrozně důležitý, jo. Třeba u těch ozimů sledovat prostě ten úhrn srážek, no, od nějakého zasetí, to jaro, jak jo, teď víme, prostě, že to vypadá to velice dobře, vody je někde až moc, u nás je to tak akorát, my jsme v přísuškové oblasti, takže vím, že teď prostě ten tam dusík, jako, když ho tam dám, bude využité, vlastně nějaký kvalitativní hnojení u nás jsme úplně vypustili, protože když to tam hodíte, koncem dubna přijde většinou přísušek u nás v květnu a ten dusík je tam vzadě ozený úplně zbytečně. Jo. Takže ukončit to dusíkatý hnojení u mě je někde do 10. dubna, musí být. Jo, takže to jsou věci. To nebude problém. No, nebude, bohužel. Já myslím, že do 15. března už tam budu mít nechám. Já milovník zimy, letos trpím teda, takže je to tak, no. A to je asi
jako všechno, samozřejmě předplodina hraje taky významnou roli, jo. Ubírám, když tam jdou luskoviny, nebo děláme hodně hrachu, hodně soli, snažíme se točit, jo, takže i pořád se ubíráme trošičku. Takže to je asi za mě všechno, myslím, to nestačí. Vašku, jakou ty máš metodiku? No, přiznám se, že adminy úplně nevyužíváme. Ten důvod je takový, nebo jeden z důvodů je, že my máme relativně pevný osobní plán, to znamená, že v zásadě ta předplodina je z 95% stejná. A, takže ty předchozí zkušenosti s tím, že tam ty adminy a nemáme živočišnou výrobu. Takže jo, očekávání je, že tam dusík jako povětšinou není. A zase, já se hodně snažím řídit tím, co mi řekl kdysi táta, ať si to tam nedělám složitější. Takže tady si to složitější nedělám. Vím, že tam prostě regenerativní hrnění dát musím, protože počítám, že adminy tam nejsou. Což vychází z toho, že celkově ten dusík se řídím, jak byly zmíněny, jsou prostě normativy, můžeme se bavit o tom, jestli jsou správně nastavený, ale stát nám vlastně v tomhletom relativně dost pomáhá, jenom je potřeba si tu hlavu k tomu jako nastavit. Protože před mnoha lety vlastně na LPSu vzniklo, když jste v nitrátovce, tak máte maximální přísun dusíku na plodinu, tam jsou daný výnosový potenciály, které byste měli dosáhnout. Tohle to jde brát jako nějaký limit toho, abyste zbytečně nepřehnojovali. Teď vznikla vlastně clearová tabulka, která je povinná, pokud se nepletu, a to je vlastně podrobnější to samé, co vás navádí k tomu, abyste ten dusí tam neházeli zbytečně do těch polí. My jsme k tomu přistoupili ještě jako trošku jinak, protože já si myslím, že nebo jinak, ještě nejsme asi tak daleko, aby jsme se do detailu pitvali v jednotlivých půdních plocích. Já věřím tomu, že největší přidaná hodnota pro nás je si ty pole rozsortovat do několika skupin podle toho, jaký potenciál historicky mají. Zase v minulosti i u nás to tak bylo, se prostě řeklo, jede se hnojit, blábla, letkem, 200 kilo, všechny pole stejně. Což nedává vůbec smysl. Když ono to tady by bylo vidět, na té první tabulce, když máte pole, který má potenciál 10 tun a pole 6 tun. Tohle je první a věc, na kterou jsme se my zaměřili. Rozdělili jsme si ty pole do zón a podle toho k tomu přistupujeme a podle toho stanovujeme dávku dusíku. Takže vlastně oni, když budu trochu konkrétní, tak já jsem chtěl na těch nejlepších polích, v těch nejlepších zónách dodržet to, co jsme tam historicky dávali, a všechno ostatní jsem snižoval. Čili jsme se vlastně jednoduchou, pro mě jednoduchou logikou dostali k tomu, že jsme snížili náklady na dosíkatý hnojiva o 10% a v zásadě jde říct, že jsme o nic nepřišli na výnose. Trochu si říct, že naopak, ale to jde srovnávat, protože ten letošní rok v naší oblasti byl hodně dobrý. Takže, ale z tady té logiky si myslím, že hodně z nás může ušetřit na nákladech a dusík. Já s tebou určitě souhlasím, protože si myslím, že se dusíkem obecně dost přehnuje. A jak říkáš, v loňském roce, protože byla situace, jaká byla, já jsem v podstatě kompletně předělal, nebo ne kompletně předělal, ale změnil jako přístup k hnojení dusíkem, který tam byl zavedený léta. A šel jsem opravdu směrem toho odběrového normativu, kdy se snažím, aby to konkrétní místo na konkrétním poli dostalo to, co má ten potenciál, který z něj můžu dostat. Čímž jsme šli jako výrazně níž, možná i víc než 10%, nebo to bude spočítaný, ale dřív u nás bylo běžný, že se hnojilo na pšenici 180 kg. Ne teda předlodní, ale už historicky prostě to tak bylo od předminulého agronoma. A dneska já jsem na tom, že jsem někde okolo 130 kg dusíku, který tam dávám. A myslím si, že to tak zhruba odpovídá. A zároveň loňský rok, aspoň teda na Ledecku, byl jeden z nejlepších za posledních 10 let. A i při těch snížených dávkách dusíku, což mi opět říká to, že prostě ten dusík není nakonec to, co nám ten výnos bude limitovat. U nás je to prakticky vždycky voda. A v tu chvíli je úplně jedno, kolik toho dusíka tam naházím. Dobrá, jak to vypadá na Slovensku s dusíkem?
Tak v podstatě tím, že náš osvětný plán se skládá hlavně soja, repka, pšenice, tak v podstatě po těchto predplodinách, po soji, po repke, takisto jak tu kolega vzpomíná, a my samozřejmě se snažíme nějakým způsobem uberať alebo zasahovat do těch aplikací dusíku, ale toto je v podstatě podle mého názoru téma, na kterou bychom se mohli dva dny bavit. A i tak se jakože, ne, že nikam nedopracujeme, ale je taká rozšířená, stále si myslím, že uberať dusík například po soji v pšeniciach, alebo po hrachu, alebo po repke je otázka toho daného momentu. Není to samozřejmost, je to otázka pôdy, je to otázka ročníku, je to otázka druhu alebo odrody soje, ktorú máte ako predplodiny, lebo aj tam je medzi jednotlivými odrodami veľký rozdiel. Takže stále si myslím, že je to o tom danom okamihu, o tom agronomovi, ktorý to vyhodnotí, ktorý v podstate je si znalý tej situácie na tom poli a vie adekvátne rozhodnúť, že áno, tu teraz môžeme nejakým spôsobom šetriť, ubrať ten dusík, alebo práve naopak nejdeme tou istou dávkou aj napriek tomu, že tam bola taká predplodina. Určite takto je to potom hodne o ročníku, už tady bolo niekoľkrát zmienený. Když jsem si dělal N-mini loni v lednu, tak jsem tam měl velmi vysoké hodnoty, vysoký nebo velmi vysoký. V letošním roce, když jsme udělali na konci ledna N-mini, tak tam byly taky 3 gramy nitrátu. No, takže to je 3 miligramy na kilo, 3 ppm. Takže je to určitě o tom konkrétním ročníku, o tom konkrétním okamžiku. Není to jenom o tom, že by to automaticky platilo, když tam mám tím soju, hrát, nebo je to lovinu. Konec konců ani to, že jsem tam třeba naházal minulý roce hnojím, tak to neznamená, že po té zimě, zvlášť tak mokrý, jako byla ta letošní, když se to všechno vypalilo, že tam něco z toho dusíku zůstane. OK, na závěr pojďme si popovídat o trošku takovým technologičtějším tématu. V poslední době se hodně začínají objevovat aplikační drony. Quadrocoptéry, octocoptéry. Jak to vidíte? Má to smysl? Je to ta budoucnost? Nebo se tam je ta nějaká slepá větev, která se během pár let zmizí a vůbec nebude mít své použití? Vaško, může začít klidně. Tak, drony obecně, nebo já to vemu trochu asi ze zadu. Dron já používám ho už mnoho let, protože ten pohled na to pole z té ptačí perspektivy je úplně jiný. Přiznám se, že si jako obtížně dovedu představit, jak bych teď chtěl trefovat vrchol květu řepky bez toho, aniž bych měl dron. To už teď je pro mě nepředstavitelná věc a pokud to někdo neděláte nebo jste nad tím nepřemýšlel, tak si to schválně zkuste. Nahodíte se s někým, ve chvíli, kdy řeknete, jde se stříkat, tak se na to pole podívejte ze zhora a troufnu si říct, že hodně z vás to netrefí, protože ten pole je jiný. Takže to je jako můj náhled na drony. Ty ukazují úplně všechno. To budoucí využití, jestli se to bude používat na bodové aplikace, nebude. V tuhle chvíli se přiznám, že jsem vůči tomu trochu skeptický, protože to znamená, že bych potřeboval mít dalšího odborně vzdělaného člověka, který to bude obsluhovat. Vím, kolik času zabere jenom to lítání se s dronem, když se chci podívat na tom poli, jak to vypadá, takže ty aplikace asi nebudou tak rychlý. A zvolím strategii, že počkám, až to někdo bude používat a vytěžím ho informačně a pak se rozhodnu. Tak v podstatě já souhlasím tu s kolegom, u nás bude o našich zkušenostech dole, čo vidím alebo čo zažívám, veľa susedných podnikov už funguje alebo respektíve skúša túto technológiu. Môj názor je, že určite sa to stane neoddeliteľnou súčasťou minimálne na vyhodnocovanie a to každodenné sledovanie tých jednotlivých porastov. Takže
doba jde dopredu v podstatě, takže určitě, určitě to bude součást. Co se týká našich zkušeností, velmi zatiaľ jsme se do toho nepustili, keďže my jsme přímo hraničná oblast s ukrajinskou hranicou, takže tam je to trošku zložitější teraz lietať z dronmi. No a ještě jsme se nedopracovali k tomu, aby jsme všechny ty povolení a všechno, co musíme aj mimo jiných činností, co se týká len žatvy, řešit. Takže ještě zatím osobné zkušenosti nemám přímo na podniku z dronmi. Takže já už tu zkušenost mám, konkrétně na našem podniku, kdy máme prostě problémy už asi 5 let s přemnožením hrapoše. U nás to trvá od roku 2018. Ještě tohleto téma tady nezaznělo, ale měli jsme prostě porost řepky na 30 hektarech a z 15 hektarů sežrán hrabošem. 25. září jsme dosívali. Řepka začala scházet někdy v půlce října, takže do zimy ve 2 listech, velmi nízká, ale ještě předtím jsme potřebovali tu, co tam ty hraboši nechali a co přežila, zregulovat. Takže jsme to neřešili vlastní cestou, ale dodavatelsky, díky dobrýmu partnerovi, on ví, že o něm mluvím, protože je tady, takže jsme využili týhletý spolupráce, kdy jsme se snažili nejenom ušetřit, ale trošku pošetřit ty malé rostliny, aby nedostali tím regulátorem zásah. A nakonec, když jsme si to počítali, tak to trvalo asi 9 hodin sfinalizovat od náletu toho pozemku po vytvoření té mapy, dání do terminálu postřikovače. Muselo se to všechno nastavit, vzdálená podpora, takže tohle je velmi časově náročný, velmi vysoký obsah, nebo objem, obsah, ne objem dat, neskutečný množství dat, který se musí zpracovat, takže se dron musel vracet, protože mu nestačila paměťovka. Takže to je takový, jako to jsou ty úskalí. Každopádně ten pokus teprve zjistíme, jestli to mělo vliv, jestli nám to pomohlo nebo ne. Je to pro nás nějaká zkušenost a jednoznačně já v těch multispektrálních kamerách na těch dronech vidím budoucnost a myslím si, že to nebude až tak dlouho trvat, protože ty softwary se vyvíjí strašně rychle. My jsme začínali s precizní zemědělství před 7 lety, v podstatě sám na koleně, ještě jsem upravoval mapy v QGISu, dával do postřikovače, jo, a v dnešní době už je to taková paráda, že mě to udělá někdo za mě a já už jenom jako sedím počítači a posílám to vzdáleně do stroje a to už to dělá. Takže ten vývoj během 7 let je velmi dynamický a ty drony do toho vyloženě zapadají. Ať už se vezmeme vzdálený průzkum země, vemte si, kolik je třeba u nás konkrétně, jo, oblačných dní, mlhy, inverze, na tohle to prostě a chybí nám tam ta řada těch dat, aby jsme se mohli rozhodnout, jestli půjdu tu mapu třeba pomocí NDVI nebo jiného indexu, anebo jestli prostě půjdu mapou toho potenciálu. Jo, takže v tomhle v tom vidím určitě to a ty budové aplikace, to je jednoznačně. Tam ta úspora bude. Je otázka, za jak dlouho. Já budu možná trošku rebelovat. No. Vy jste všichni v podstatě řekli, že vidíte budoucnost právě v těch dronech, které používáme dneska na to snímkování. Já si naopak myslím, že oni budou bývat, protože bude nahrazovat satelit. I když máš pravdu, že tam je problém s těma oblačnýma dníma. A určitě souhlasím, že zůstanou pro ty sportové aplikace, ale dočasně, než budou běžný online kamery na postřikovačích. Jsou tady dneska, my máme tady dneska Pekučejku, ten by nám řekl, si má bohaté zkušenosti sportové aplikace na ohniskový plevele, kdy je prostě postřikovač osazený kamerama a online vyhodnocuje vlastně místo, na které má být ten postřik aplikovaný. Stejně tak se to dá použít právě i pro ty regulátory. Ale myslím si právě, že by jsem nezahazoval ty aplikační drony. Ona je hodně brzdí legislativa zatím, ale mám za to, že to nějaká nová zpráva z minulého týdne, kdy povolili letecké aplikace dronama v Rumunsku nebo v Bulharsku. Jo. A
doufám, že nás to bude čekat taky. A v letošním roce samozřejmě ta výkonnost oproti standardnímu postřikovači nebo rozmetadlu jedním zvoučka, nebo třetinová, možná poloviční, když se dá optimalizace. Ale v letošním roce, kdy spousta podniků se na to pole prostě nedostane, a rozmyslet si, jestli teda teď tam udělám ten zásah na toho brouka na řepce teď nebo za 14 dní, až to vyschne, to už by se ta aplikace měla zaplatit. Tak jo, takže to je asi z naší debaty tady vše. Já vás poprosím, jestli máme nějaké dotazy na naše mluvčí. Dáme se nám někdo hlásí. Hlásí, odchází. Vraťte se. Určitě. Prosím, mikrofon máme. Děkuju, dobrý den. Já mám asi jenom tak 14 dotazů, ale zkusím to zkrátit. Já jsem si říkal, že se budu ptát jenom jednotlivě, ale myslím si, že by mi mohli odpovědět všichni. Já teda začnu, já jsem si to radši napsal. Vy jste tady, pan Bach, zmínil, že měli řepku po hraboši, byla taková špatná. Já teďka zrovna momentálně řeším, jestli řepku nechat nebo nenechat, je řídka a malá. Vaše zkušenost, nechat, nenechat. A že bych měl udělal nějaký kolečko rychlý, ano, ne, a pak bychom šli k dalšímu dotazu. Kolik rostlin na sebe? Kolik rostlin, to je jednoznačně první otázka. Jak to vypadá, ten porost? Ale jestli malá řepka dokáže udělat nějaký výnos, jestli ho nechá? Určitě dokáže. Tak všichni? Pokud je tam dost rostlin, tak ano. Tak já řeším podobné problémy momentálně těž, takže jako moje rozhodnutí, alebo respektive naše rozhodnutí bylo ještě chvíli počkat, co sa vyvinie, lebo tá jar sa kvázi ešte len otvára, ale nemyslím si, že riešením v tejto situácii je nejakým spôsobom, keď sa tam objaví nejaký potenciál, tak to skôr urobiť, ako to kolega hovorí, výnosnejšie, menej výnosnejšie parcely, skúsiť to nastaviť s tou technológiou tak, že neinvestovať až takú veľkú, ale ako teraz s nejakým radikálnym spôsobom vydiskovať, začínať ten oseho znova. Na konci toho dňa tie náklady, výnosy budú podstatne akože väčší problém. Ja viem, že i řepka se sedmi kytkama na metr dokáže udělat zázraky. Xkrát sme to řešili. Nikdy nezabráváme řepku na podzim. Vždycky počkáme až na jaro a podle toho, co se tam skutečně objeví, tak se rozhodujeme. Pokud tam prostě je do 10 nebo 5 až 10, tak bych to určitě nezaorával, protože prostě můžu se vrátit dva roky zpátky, můžu se vrátit 7 let zpátky. Vždycky ten konec byl na to očekávání oproti tomu, jak to vypadalo na jaře. Další věc je, že ten letošní rok to jako dostat se vůbec do zelených čísel bude výzva, si myslím, pro hodně z nás nebo pro všechny z nás. A teď něco zadělávat, musíte započítat náklady, co jste měl teď do té následní plodiny. Nemám dostatek rád, protože jsem to neviděl, ale nechal bych to a na nějakým low cost variantě bych to dal do konce. Tak no, 5, 7, 10 rostlin určitě v pohodě, záleží, jak vypadají. Jestli jsou to nějaký dítě, tak je to na pováženou případě tam řešit maximálně nějaký život a buď co nejlevnější nějakou listovku, která by to mohla zvednout a pak čekat. No. Jo, děkuju. Teď bych se rád dostal k tomu hnojení zase. Téma hnojení a sucho. Asi nevím, z jakých jste přesně oblastí. Hnojení dusíkem na podzim, jestli je pro vás aktuální, samozřejmě nebudeme řešit legislativu, jestli hnojíte. A další dotaz, hnojení podpatu, jestli to ještě žije, nebo jestli už je to mrtvá varianta. Tak z môjho pohľadu naša technológia, čo sa týka sieby, je hnojenie podpetu alfa, omega, takže obilniny, samozrejme, soja, je to to isté. Takže my, akože môj názor, ja my celú technológiu na to stavíme, čo sa týka hnojenia a sucha, tak ja si myslím, kolega to tu vo svojej odpovedi, myslím si, že veľmi jasne definoval, že jednoducho, keď myslím, že 2 roky dozadu bol ten suchý rok, tam v podstate bolo vidieť, že hoci čo sa už počas tých extrémne teplých dní rozhodilo na pole alebo aplikovať, to nemalo absolútne žiaden efekt, len to išlo pred zúčtu vo forme nákladov, takže jednoznačne, ak je ten ročník suchý, tak tam treba veľmi zvážiť
ako fungovať s tým hnojením, či vôbec má zmysel nejakým spôsobom ísť do toho hnojenia. A podzim? A podzim, podzim tiež by som akože ročníkov. Máme skúsenosti aj také, máme skúsenosti aj bez toho a sem. Neviem to teraz tak jasne povedať, že áno, je to lepšie. Tiež je to naozaj od danej lokality, od ročníka, či sa to podarí. To sú všetko také body, alebo respektíve situácie, ktoré treba v tom danom momente, že to vôbec má zmysel. Takže ne dusík na podzim, ne. Pouze amofosu nebo vesměstným MPK. Takové použijeme MPK. Jinak čistě dusíkatý hnojení maximálně do řepky a jenom v některých rokách podle Edminu na podzim pod řepku. Takže to je k tomu. A pod patu kukuřice ano. Pokud mám tu možnost, technologie, ta kukuřice na to tím amofos reaguje velice dobře. A pardon, máte zkušenosti i negativní, že ten dusík škodil, že by ho bylo moc v té zóně? Jako na podzim? Ne, u kukuřice třeba. To si nemyslím, že by škodil. Je potřeba to umístit samozřejmě tak, aby to bylo dostatečně daleko. My máme třeba technologii secího stroje, že můžeme aplikovat hnojivo, ale přímo k osivu. A já nejsem úplně to zastánce prostě dodávat kvůli zasolení a inhibici klíčení to hnojivo. Dejme tomu dávku do 50 kg lze, někdo tvrdí, že to funguje, ale pokud mám půdu v pořádku, tak si myslím, že můžu od toho odstoupit a být podmínkách potřebuji výkon a mě to jakoby dvojí nasypání trošičku zdržuje. Akor na jaře, jo, potom samozřejmě to, když se to otevře, je potřeba u nás v té suché oblasti to udělat co nejdřív a vytěžit z toho takové maximum. Dobře, Vašku, chceš ještě reagovat? Jenom naprosto souhlasím s panem Novákem, co se týká toho podzimního hnojení, tam my to děláme stejně jenom zkreslí a řepku. Se teprve učíme, jestli ano nebo ne na podzim a spíš míň, jenom aby překonala tu zimu a potom je pro mě, jak to mám navnímaný, důležitý tam dát ten dusík okamžitě, co to legislativa dovoluje, aby ta řepka měla z čeho brát a mohla růst. My máme trochu jiné podmínky, my máme štěstí, že máme půdy těžší, což nás na tom jaře často jako drží, protože tu vodu tam zůstane mnohem díl, takže my hnojíme průběžně. Nemusíme končit na začátku dubna, ale ta výtěžnost toho dusíku i v proběhu na začátku určitě. Super. Já děkuju. Bohužel náš čas se teda nachýlil a budeme muset končit. Jak jsme se bavili o těch špatných živých tepálenc, ale to bych sem doporučil každému agronomovi. Tak jo, takže já vám děkuju. Děkuju všem účastníkům, děkuju vám, že jste nás vydrželi poslouchat a budu rád, když se zase někdy potkáme. A přeju hodně úspěchů v letošním roce.